Seznamování na internetu může být tajemno, můžete být záhadný a jste tak trošku v anonymitě. Tohle video bude o tom, jaké to má výhody a nevýhody a pro koho je vyloženě seznamování na internetu. Takže nikam neodcházejte, vydržte do konce, no a mě nezbývá než říct, jdeme na to. Takže jsem David z Akademie Flirtu. Do začátku vás poprosím, dejte like, sdílejte video, podělte se v komentářích na tohleto téma, protože když to budete sdílet, tak tím podpoříte můj kanál. A já vidím, že to sleduje hodně lidí, ale málo lidí to odebírá oproti tomu, kdo to sleduje. Takže klikněte na zvoneček, dejte odebírat a vrhneme se na to. Přemýšleli jste, chlapi, pro koho je vyloženě seznamování na internetu? Pro koho to je, pro koho to není? Schválně, co myslíte? Takže v první řadě je seznamování na internetu pro lidi, co nejsou z nějakého důvodu sociální. Co zkrátka nemají moc přátel nebo se neumí seznamovat, neumí navazovat sociální komunikaci s ostatními lidmi. To je totiž alfa omega pro seznamování. Takže v momentě, kdy nejste sociálním typem, tak seznamky můžou být právě pro vás. Za druhý, máte nějaký třeba nevšední koníček, nebo jste hodně aktivní, dobrodružní a spousta lidí nedělá tu činnost jako vy. V ten moment jsou sociální sítě nebo sociální nějaké seznamky pro vás také, protože vy nemáte jakoby stejnou komunikaci, stejnou vlnu s ostatními lidmi, že děláte něco jinak než všichni ostatní. Takže v tento případ mohou být seznamky nebo seznamování na internetu pravou volbou pro vás. Jste extrémně stydlivý typ, to je za další. Jestliže se extrémně stydíte a jste opravdu introvert, který nedokáže jít ven a jít se seznamovat do ulic, protože já jsem zastánce toho, že v reálném světě to má opravdu kouzlo. Na rozdíl od sociálních sítí a internetu nepoznáte, jakou má člověk energii, nepoznáte, jakou má řeč těla, jaký má hlas, jaká je mezi vámi chemie nebo není. Takže v momentě, kdy jste opravdu extrémně stydlivý muž, tak i seznamování na internetu může být pravou volbou pro vás. Za čtvrtý, jste hodně zaneprázdněný člověk. Nemáte čas, děláte na nějaké manažerské pozici nebo podnikáte a zkrátka nemáte čas jít do společnosti. Taky v tenhle moment pro vás může být seznamování na internetu výhodou. Takže i pro vás to je. Za páté, jste extrémně nervózní člověk. Vše vás rozhodí, vše vás zkrátka dostane do kolen. Jste v každé situaci nervózní. A nedej bože, jste nervózní při komunikaci se ženou nebo v její přítomnosti. Taky v tenhle moment by pro vás seznamování na internetu mohlo být pravou výhrou. Takže i pro vás to je. No a jako za poslední, jestliže jste sociální člověk, jestliže se snadno seznamujete, nemyslím teď jenom se ženami, ale snadno umíte komunikovat s kýmkoliv a neřešíte to, tak sociální sítě a seznamování na internetu nebude asi tím pravým ořechovým pro vás, protože budete dávat přednost, stejně tak jako já, reálnému světu. No a kdybyste chtěli tyhle věci víc do hloubky, dovolte mi vás pozvat na webinář, který se bude točit kolem internetu, sociálních sítí, seznamování na internetu, jaké to má výhody, jaké to má zápory. Takže odkaz vám nechávám tady, registrujte se, je to jenom pro 200 nejrychlejších chlapů a webinář je zcela zdarma. Nic se za to neplatí, stačí se registrovat, přijde vám e-mail a ve 20.00 hodin sledovat živé vysílání. Já se tam na vás těším, doufám, že to bylo jasný. Pokud se video líbilo, dejte like, dejte odebírat, protože vidím, že opravdu sledujete videa hodně lidí, kteří neodebírají. Nic vás to nestojí a mě tím ukážete, že podpoříte můj kanál. Takže já se na vás budu těšit u dalšího videa a uvidíme se. Čau.